Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Válka pokračuje. Válka pokračuje a nevyvíjí se zrovna příliš růžově pro nás. Zase jim tady chybí logo. Naše flotila je hluboko v nepřátelském území. Zde se nachází naše flotila, která teďka v podstatě brázdí Ignurval systémem s vlajkovou lodí a s jenom s jedním destroyerem. Ne, se třemi. Počkej, proč je tenhle destroyer takhle masakrózní, takhle velký? To je možná, já jsem si totiž všiml, že některý ty, že když se jmenuje novej vůdce, tak se tam objeví nový typ lodí, který je v podstatě stejný, akorát větší. Ale má stejné vlastnosti. Protože tohle je úplně stejný. To je v podstatě jakoby... No není. Hull points 1000. Teda 1600. 218 firepower, 100... 200... Ne, počkej, to ukazuju na auru, na tuhle battleship. Tady. 900. Protože to je namasová třída, jo? On byl jmenován namas... Byl jmenován Grand Marshalem. Má teda 115, Firepower 115. Firepower je stejná, akorát se zvedal, zvedly se hull points. Štíty 375, 250, takže trošku jakoby odolnější ta loď. Dobře. Minule nám zemřel teda vědec, jeden se svou lodí, tak to teďka... Bohužel nemůžeme nahradit, vzhledem k tomu, že nesmíme postrádat ani jeden minerál. A budeme potřebovat všechno na výrobu válečných lodí. Když jsme byli u toho vědce, tak se pojďme podívat koksurem. Koksurem. Tak, nikdo si tam zatím nezažádal o volné jméno. Takže... Vedle. Takže koksurem bude Pendrak. Potomek Moranose. Jo. Já jako klidně pojmenuji vám, i když už jste měli, tak vám pojmenuji dalšího, ale jak si dejte příležitost i ostatním, pokud mají zájem. Když nemají, no tak mají smůlu a je to na vás. Je zde samozřejmě ještě jeden guvernér, druhý guvernér, generál jsem někomu sliboval, sakra. Ale teď si za boha nespomenu komu. Wow. Generála jsem někomu slíbil, ale teď fakt netuším úplně komu. No. Tak se připomeňte. Bude to v dalších dílech. Lodě. Máme pojmenovaný lodě. Tak, máme tady dvě třídy destroyerů. Takže tato první... Aha, musím tady. Tato první se bude jmenovat Nighthunter. A tato druhá se bude jmenovat Aurora. A tyto teda můžeme smazat. Tak. Že to je Night Hunter class Destroyer. A toto je Aurora class Destroyer. Tak, myslím, že ty, co už máme, nám to nepřejmenuje asi, co? Bychom museli odpauzovat. Ne, nepřejmenuje. Dobře. Tak, na Kirillu nám se staví další Destroyer. První kirlianská flotila míří zpátky do Romziru, aby se tam spojila s dalšími loděmi. Čeká tam jeden destroyer a čtyři korvety, tak ty se připojí hlavní flotile a mohou pak dále tady zautočit třeba na ten Saraklis. Myslím, že to vezmeme postupně, zautočíme na Saraklis. Ten první útok s tou flotilou, kdy jsme zajeli až na Irvolta,
Mezitím jsme museli zničit dvě defenzivní platformy a dva spaceporty nás stály hodně sil a až dorazila flotila její hlavní, která byla v podstatě stejně silná jako ta naše, tak my už jsme byli oslabení. Máme 22 warscore, oni mají 9. Stále jsme na tom o něco lépe. Hostile fleet engaged. To jsme tady narazili akorát na ten jejich výsadkový člun s tou pozemní divizí. Musíme počkat, až naše loď bude schopna pohybu. A oni utečou dřív. Ne. Kam? Ne, to... Fa. To mě štve tohle, ale. Jestli jdou zpátky. Nejdou, mají štěstí. Ten warpovej, takhle, warpovej pohon na průzkum a na takový normální pohyb tady po vesmíru, po galaxii, to je super, to se mi líbí, jo, protože nemusím mít jako u hyperdrive, to nemusím mít takhle pospojovaný, že můžu jet třeba rovnou takhle, já musím to objíždět takhle, idiot. Ale na ten souboj, na ty boje, to je neskutečně pitomý. Mimochodem, tady se mi nachází nějaká science ship, dobrý science ship. Myslíte, že tady destroyer by mohl, nebo se připojíme k hlavní flotile, připojíme se k hlavní flotile, tak. A na Dexalonu teda, respektive na Romziru, by mohl vzniknout... Ne, by mohl vzniknout další, teda další destroyer, vznikne tam Night Hunter třída. Co tady na Saraklisu? Počkej, oni jedou, aha, oni to rovnou přejeli? Se ani nezastavili v Saraklisu, to je škoda, protože jsem se chtěl podívat, jak to tam vypadá. Dobře. Tady máme naše pozemní jednotky, pozemní armádu. Budeme muset... Ale tady nám přijíždí další. Destroyer. Budeme muset lehce vybombardovat tu planetu v Saraklis systému. A pak tam vysadíme naše pozemní jednotky. Co pak se děje? Raltekové a Obadinové jsou rivalové. Pánové, ty přestaňte blbnout. My jsme všichni jedna rodina. Všichni máme rádi otroky a všichni máme rádi boj a všichni nesnášíme i Knurval. Tak se spojíme a nedělejme tady blbosti, ano? Tak, těch trosek, kterých tam je, to je taky neskutečný. Postavíme další... Počkej, kde je levnější? Tady mám korvety, tady jsou nejlevnější korvety. Nic, na Kirillu postavíme další destroyer. Auroru. Flotila pomalu se blíží k tomu. Ale myslím, že nemusí se blížit, necháme ji tady. Tak, protože... Ne, musí se blížit. Je potřeba, aby se opravila a upgradeovala ještě ke všemu. Tak, mezi tím si ji přejmenujeme, protože to... Dneska flotila. Tak. Station under attack, what the hell. Hostile fleet. Vědecká loď. Jo, tak s tím si poradí naše stanice. Dělej, zničí. Ne, zničí. Pal. Nice. Na Omikronu bych měl postavit ještě spaceport asi, co? Tam by se hodil, ale nemáme na to peníze. Jasně. Co tady, jak to tady probíhá mezi těma lesama tam a jak tady vzniká populace? Dvě, ale postavme tady, no to je takový jako postavme tady,
Za 30, ale jo, postavme to tady. 30 minerálů, proč ne? Tak, myslím si, ještě se podívám na sektor. Zdali pak... Oni mají dost toho, my potřebujeme teďka... Já potřebuji ale 100% kontribuci. Tohle je jenom na minerály. No, oni se soustředí vlastně na defenzivní stanice, na generování minerálů, generování energy kreditů, ale jenom k tomu, aby je mohli postavit. Tohle se soustředí na generaci, na produkování minerálů, to je výzkum a to je produkování energy kreditů. Energy kredity nepotřebujeme, potřebujeme minerály, potřebujeme 75%. Já chápu, že můžu poslat jim, ale proč oni nemůžou poslat mě? Nah. To prostě teďka bych si nechal poslat 500 minerálů, jako, nebo 800 minerálů, to je, ne, to mě štve tohle. Proč to tak blbý? Ach jo. To mi přijde úplně jako jedna z takových nejlogičtějších věcí, které tam šli udělat. Takhle. Ne do prčic, já to chci označit, protože když je spodní flotila, a tak podle spodní se to pojmenovává. No, nepojmenovává. Prostě... První kirillianská flotila. Dnešní díl je ve znamení Rage a Soltu a všeho možného. Dělejte, léčte se, potřebujeme v rychlosti tady něco udělat. Tak, destroyer se tady staví. Tady bychom mohli stavět na Dexalum korvety. Jednu můžeme, tak. Omikron staví farmu. Konstrukční lodě tady nemají co dělat, to je jasný. Tady můžete postavit maximálně tohle. Construction complete. Raltekové se trošku rozlejzají. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 planet. No ty bláho, jak jsme na tom my? 9 planet Raltekové. Jak jsme na tom se vztahama? Husko. S huskama jsme nejlíp na tom, no. Obadinové, to jde. Ty nám ale asi nepomůžou. Oni jsou v tom propiše slík. Proč? A proč? Proč mě jako hoši, proč se mě nepřizvali, teď máme dobrý vztahy, ne? Ask to be their vassal. Proč tady nemůžete jako být možnost jako požádat o vstup do jejich aliance? Tak já můžu... Jo. Když jsme ve válce, tak nemůžeme pozvat do aliance. Tak my máme stejného nepřítele. Ale my je nemůžeme ani jakoby pozvat do války, jo, proti tomu nepříteli. My nemůžeme ani říct, hele, pojďte, já vám dám třeba něco, tady dám vám 1000 energy kreditů a pojďte, nebo vám dám část svýho výzkumu a pojďte se mnou, pojďte bojovat. Ne, prostě nejde. Wow, minus 1000, s United Budon, takový houby nás tady nenávidějí. Za co nás nenávidějí, houby? Jedna planeta, tak to je v pohodě, hele. To ať nás nenávidějí s jednou planetou. Signurval, jsme na stejno, teda 6 planet a my máme, kde jsme? My máme 6 planet, 52 populace, 53. A ty Raltekové mají kolik teda? Oni mají 9. Kde jsou? Parchanti. Nevidím. Tady jsou. 10 a 103 populace. Ty se rozlejzaj, to je neskutečný. Ještě, že s nima máme taky jako OK vztahy. Tak, jdeme, ne, budeme se tady zaobírat geopolitickou, nebo kosmopolitickou situací. Musíme, pojď. Další destroyer postaven, mezi tím, než tam dojede, tak se postaví korvety. Mimochodem, ještě bychom tady mohli teda dostavit nějakou... Takhle dvě armády.
Jo, to je skvělý, ale ještě musíte upgradeovat hoši. Výborně, nemůžeme upgradeovat ještě něco, protože já nevím, jak jsme na tom teďka s výzkumem. Defense Station, to bude trvat strašně dlouho. Basic Combat Rolls. Na to si počkáme ještě. Opraveno, upgradeováno, postaveno, postaveno, postaveno. Počkáme si na ty Basic Combat Rolls, to bude trvat měsíc. Kdo to zkoumá? Zefram. Zeframe, pomůžeš naší flotile hodně teda. Hodně, když se ti to povede vyzkoumat. Ten warp je, na ten boj je ten warp docela nesmyslný, no. 23 war score. My vlastně musíme dosáhnout, myslím, že jako toho 100 war score, že jo. Pedrak vyleveloval level 2, výborně. Myslím, že teď bychom se měli soustředit asi na válečné možnosti, i když teďka máme... Čekaj, to je modul. Tohle to je, odkryje tuhle ten lithuric gas, lithuric, jako lithurický plyn, který slouží k modulu, který ovlivňuje lodní štíty o 20%, nebo zvyšuje lodní štíty o 20%. A to je jako jeden modul, nebo... Ne. Teďka ne, planetární fortifikace, planetární opevnění, štíty planetární, to není špatný, tady máme alternativu pro výzkum a tady jsou lasery zase, lasery mě teďka nějak moc nezajímají, asi si vyzkoumáme si planetární opevnění, bude to trvat teda neskutečně dlouho, ale je to potřeba. Jo, to si teprve staví. My stejně prvé musíme zaletět naposledy to přejmenovávám. Naposledy. První kyrilianská flotila. Tak, my musíme prvé stejně zaletět na Saraklis, podívat se, jak to tam vypadá. Snad tam znovu nepostavili ty defenzivní platformy a ten spaceport. Heleme se, tady se nám nějak iknurval. My nemáme totiž postavenou tady vůbec defenzní platformu na Kyrilu. To je nějaká blízká loď. Construction ship. No tohle, tam jich je dost. Tohle to tady necháme. Tady jich je na severu. A v Saint-Genovi sektoru jich je spousta. Takže běž tam. A postavíme tam defenzní platformu. System survey complete. Máme na Romziru máme defenzivní platformu, tady máme, takže tady jakmile oni, máme tam inhibitor, takže jakmile oni hnedka přiletěj, tak je to chytné a budou tady a tady na ně začne útočit stanice. Tak, proč ta flotila jede sem, když letí sem, oni jedou jako na Vokon, ale... Možná musí být vlastně u konce té mapy, aby skočili s tím warpem, já nevím. Ten warp je takový divný, všelijaký. Mají tady flotilu? Oh lala, mají tady flotilu, tisícová flotila. Ale postavili spaceport, my musíme vylákat. My můžeme bojovat u spaceportu, to by byla chyba. To by byla chyba bojovat u spaceportu. Zkusíme vylákat tím, že zničíme pár jejich stanic. Naštěstí nepostavili defenzní platformu. Naše flotila zautočí na jejich těžerské stanice. Já si sice uvědomuji, že pokud bych ten systém dobil, tak ty stanice připadnou mně, ale budeme je trošku tady zlobit. Máme strašně pomalý podsvětelný pohony, to je hrůza.
prásk. Oni nemají štíty nebo co? Kdo ignoruje to štíty, tahle raketa? Hleďte se, ona ignoruje štíty. Fuck. Palte, všim palte. Dva tisíce hull points. Jasně. Tu jejich flotilu to samozřejmě nevylákalo, oni jsou na to moc chytrý. Kolik tam mají destroyerů? Moc ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 destroyerů. 12 korvet. A jedna special asi korveta. Co mají za zbraňový systémy? Oni mají ty plasma throwery. A torpéda. A Sentinel Point Defense. Štíty, kolik mají štítů? 175. Počkej, tak to je jejich destroyer, jo? 175 štítů. 1088. Atal Yol. Třída Atal Yol. To je teda ta horší. Já jsem chtěl vzít... Ne, to je ta hlavní třída, Atal Yol. Takže kolikže to bylo? 1088, 175. 1088, 175. Naše Night Hunter. 1088 máme o dost víc. A 175 máme lepší štíty. Máme asi horší pohon, myslím, že. A co ta Aurora? Já tady mám z nějakého záhadného důvodu převážně Aurora class teda. A koukám, že to přejmenovalo hlavně. Takže to je super. Která je taky teda lepší, ne o tolik, ale oni mají disruptory, takže disruptory jsou spíš vhodnější pro štíty, jo. A jinak ty zbraňový, oni měli 20-27 ty torpéda. Ty naše mají 11-39. Střední teda. 5-19 ty malý. Aurora 11-22. Tyhle ty měli... Já snad budu muset zautočit přímo, ale mně se fakt nechce, jako, to je... To je trošku sebevražda. To je malá. Oni mají silnější zbraně, no. 100% štítová penetrace. Oni ignorují absolutně štíty naše. To je hnus, teda. Nic. Budeme trošku tady... dělat bordel v tom jejich systému. Mezitím Dexalon. Stav mi prosím tě další Night Hunter class. Děkuji. A mimochodem vy můžete jet na orbitu, protože jakmile tady tohle se vyřeší, tak pojedete na Terkbapont. Shit, tam je armády. Oni se připravili, parchanti. Oni tam přesouvají pozemní jednotky z celého systému. Mňah. Vidíte to, já jsem idiot, já jsem neupgradeoval ty combat rolls. Ty vole, budeme muset se vrátit zpátky. No, ty disruptory jsou tady k ničemu, protože nemají štíty, ty těžarský základny. Skončila nám obchodní smlouva z Zusko Star Combine. Nový kontakt. Jak to, že nový kontakt, když už máme všech 17 ras, ne? Ty bláho. Jasně. Jasně. Vylákali jsme tu flotilu, nevylákali jsme flotilu. Takže jedem zpátky zase. Ano, Desert World, Border Range, 10, aha, ne, Naval Capacity úplně nepotřebujeme.
Ameba Strikecraft, co to je? 20 až 32, hull points 14, 100% shield penetration, cost 45, power usage 45. 45 power usage, what the hell? To je nějaká ta zbraň těch ameb, ne? Nebo něco. Průměrná damage 20,8, to je hustý. Ale to než vyzkoumáme. Empire, tyjo, počet lídrů plus 2, to je taky slušný, tohle to je hezký. Naval capacity, to je fajn, ale to já úplně nepotřebuju teďka. Protože toho mám až. Tohle z té rychlosti sníží nám to cenu ediktů, než bychom je využívali. Ale zvedne nám to... Zvedne nám to plus 2 kapacitu pro lídry, což je fajn teda. Můžeme pak mít víc vědců. Tady máme strašnýho... No to už nestíháme tyhle z ty některý ty... Tak, lodě, nestíháme některý ty trosky prozkoumat. Já jsem totiž úplně pozapomněl na tohle. Tak, korveta, basic roll. Hele, my jsme agresivní. Jdeme na to agresivně. Tady, hele, počkej, no, teď máme už plasma thrusters, sakra. Máme absolutně ne... upgradeovanou flotilu. Štíty máme a všechno. Dobře. Tady je to taky upgradeovaný. Dobře. Tak. Fajn. Hezký. Krásný. Uložit. Jenže já jsem neuložil, že jo, ty předchozí. Takže to je stejně neuložený. Takže tak. Save. Jo, já nemám power. No do háje, já nemám power. Shit. Potřebuji lepší fusion reaktory. Budu se to bitovat štíty. Budem rychlejší zase asi, aspoň. No počkej, můžeme ale aspoň teda, když obětujeme, můžeme teda sem hledat. To nemůžeme, co? Nebo když to vyjde na stejno. Jsme furt, ne počkej, takhle. Ale furt stejný. Ne, to je furt, jak jsme byli minule, no, 250, takže ne, nedá se to nějak zlepšit, to je škoda. Uložit, ano, bohužel. Night Hunter, to je ono. Aurora, teda. Místo 250 budeme mít teda 200 štítů, což ztrácíme trošku tu... převahu, co se štítu týče, ovšem, ono je to ve výsledku jedno, protože jejich torpéda stejně naši štíty ignorujou. Tady tohle není upgradeovaný. Tady můžeme aspoň dát nový fusion core. Nice. Tak, kde je ta flotila? Tady je ta flotila. Počkejte, kde jste? Ježíš, my musíme zase letět zpátky. No fuj. To bláho, dneska už to vypadalo, že se teda střetneme s tou flotilou, jenže ta jejich flotila tady sedí a čeká. My musíme mít... Ta stanice, ona je docela brutální, no. Kolik má hull pointů takový spaceport? Kolik má hull pointů? Ukážeš mi to, 5000 hull pointů, to je docela dost, ale... A jako, on má 400... sílu, což není úplně nic zázračného, není to ale nic taky zanedbatelného. Zvlášť když vedle sedí flotila s tisíc firepower nebo military power. To je pak taky docela těžký. Tak, já jsem tady chtěl postavit na Kirillu, kdyby se náhodou rozhodli.
Počkej, ne, já to musím ale prvé upgradeovat ještě tu stanici, já jsem ji už dlouho se na ní nekoukal. Jak to tady vypadá? Tak, tohle to je teda, že jim odstraní štíty, to je k ničemu, tohle to je FTL inhibitor. Jasně, to nám přiblíží tu flotilu k tomu. Jo, tohle to jim dává v podstatě damage over time. Ne, necháme to takhle. Což. Postavíme tady, to bude ještě v dosahu tohodle. Tak. A jakmile tam ta flotila upne do toho systému, defense platforma ji zachytí a všechno to začne pálit. Super. Tak, mezi tím asi na Dexalonu postavíme ještě jednoho Nighthuntera. Na Kiramu, jak to vypadá na Kiramu? Tady máme ten náš observation post na ty houby a mochumůrky, které jsou v... Jakým jsou? Atomic Age. A my to nebudeme nějak hrotit tady. Nebudeme agresivně zkoumat, ani nebudeme posílat. Tohle je drahý, to teďka nemůžeme dovolit utratit pět energy kreditů za výzkum nějakých hub. To ne. Tak, naše flotila dorazila. Krásné to je. No, je to jedno, jestli ta je flotila nahoře. Ono se to pojmenovává, jak chci, já už na to kašlu. Prdím vám na to, paradox. Ano, prdím vám na to. Když to nejste schopni udělat správně, tak... Tak, vyleč se. To upgradeování zrychlili, ale to léčení je furt stejně pomalý. Nevadí. Dobře, to bude pro dnešek všechno. Nám se tady schyluje k velké bitvě, která víceméně asi rozhodne osud této války. I Knurval se zatím k ničemu nemá, což je jedině dobře. Oni jsou taky pacifisti, že jo? Ale svoji flotilu mají blízko tady v Sarklis systému, blízko vesmírného, ty lodinice u tady planety Terkbapont. A je, kombinovaná síla flotily a lodinice je poměrně vyrovnaná k té naší, respektive jakožto útočníci bychom měli mít vyšší sílu. Oni mají lepší trošku zbraně, dělají větší damage a ještě ke všemu naše štíty, jak si proti těm jejich zbraním, nemají žádný efekt. To je bohužel fakt, ale zase jsou pacifisti, takže mají menší damage. A ships upgraded, construction complete, 2000 military power a je čas vyrazit. Nebo ne? Nebo tak, je čas vyrazit. Dobře, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris a my se uvidíme zase příště, kdy proběhne bitva na Saraklisu. Proč jsem říkal Saraklis? Saraklis. Tak čau. We'll be right back.